Uránia uvádí. Vydejte se s našimi kamarády Kubíkem a Šroubíkem na jejich první velká dobrodružství. Kubík je přirozeným vůdcem této dvojice, ale jeho rozhodnutí občas nejsou správná. Šroubík je naopak hravý a vždycky se dostane do maléru. Oba dva zažijí nezapomenutelná dobrodružství. Kubík a Šroubík. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Azor detektivem. Jú, vypadá to jako ohňostroj. Máš pravdu. Týno, co to Bořek dělá? Sestrojuje pouzdro putování časem. Páni, znamená to, že se můžeme vrátit do minulosti? Ne, Julčo, to je pouzdro, ve kterém můžeš uchovávat různé věci. Každý ve městě dá něco panu Lopatkovi a ten to schová dovnitř. Proč? Chystá se to zakopat před muzeem. Potom za stovky let to lidé vykopou a z těch věcí se dozví, jak jsme vlastně žili. Za stovky let? To je celá věčnost. Ano, je to hodně dlouho, Julčo. Pan Lopatka se to chystá zakopat dnes odpoledne a všechny nás pozval. Ahoj, pane Okurko. Ahoj, Hugo. Jeda, lehni, Azore. Chci, abys tyhle vajíčka doručil do školy. Jasně, pane Okurko. A dávej pozor na cestě, nechci, aby se rozbily. Jejda. Hugo, vždy k službám, pane Okurko. Ne, Azore, tohle není hra. Já pracuju. Tada! Podívejte se, je to hotové. To je krása, koukněte na to. Božku, to je nádhera. Skvělá práce, Božku. Moc vám všem děkuju. Takže, Maxi, teď to dovezeme do muzea. A ty, Béďo, ty nám tady pomůžeš uklidit. Dokážem to uklidit? Jasně, dokážem. Kšák, jdi pryč. Ale ne. To není k smíchu. Já jsem tentokrát opravdu dával pozor. Tady to je, pane Lopatko. Jedno těsnící pouzdro. Výborně, Bořku. Vypadá velmi působivě. Děkuji vám. Je vyrobeno, aby vydrželo na věky. Podívejte, co jsem dostal. Dnešní noviny, pár speciálních známek od Marty z pošty a školní baret od paní Průšové. Dobré ráno, Vespolek. Já jsem přinesl malý příspěvek do pouzdra. Je to model naší radnice. Vyrobil jsem ho sám, víte? Ze sirek. Jo, to muselo trvat věky. Ano, Božku, 28,5 hodiny pro přesnost. Už bychom se raději měli dát do práce. Uvidíme se později. Naschle. Můžete se sám přesvědčit, že je to postavené přesně v měřítku. Tak tohle je to pouzdro času? Přesně tak. Máte něco, co by se dalo dovnitř? Přirozeně, Bořku. Nebylo snadné něco vybrat. Ale řekl jsem si, že holinka je to nejlepší, co tam může sedlák jako já dát. To je ale nápad, pane Okurko. Šup, sní dovnitř. Ahoj, Vespolek. Zdravím, pane Jouzo. Dobrý den. Koukněte, přinesl jsem do toho časového pouzdra fotografii města. Udělal jsem ji ze svého balónu. Letecká fotografie. Podívej se, je na ní dobře vidět i náš dvorek. Správně. To musíme ukázat panu Lopatkovi. Musím se vrátit ke svým dodávkám, ale přeju hodně štěstí s tím pouzdrem. Naschle. Tak, ty teď počkáš tady, Azore. Hodný pejsek. Ahoj, Hugo. Zdravím, paní Průšová. Přinesl jsem vám vajíčka.
Pro pána, jsou nějak nakřápnutá. Promiňte, paní Průšová, šel jsem hrozně dlouho a pronásledoval mě pes a nalétávala na mě vrána. Chudáčku, Hugo. Nevadí, kuchařka dnes udělá omelety. Aha, tak se tedy tolik nestalo. Naschle, paní Průšová. Ahoj, Hugo. Nazdárek, Azore. Teď už mě honit nemůžeš, viď? Oh, co je to? Pirátská bedna s pokladem. Hugo Dlouhý John našel poklad. Co pak je, Azore? Chceš být taky pirátem? Promiň, kamaráde, ale kdo si to najde, toho to je. Pšt, Azore, nebo tě hodím přes palubu. Svez mě, Václave. Tak dobře, Hugo, naskoč si. Ale ne, je to plné starého harampádi. Kde je ten poklad? Týno, kde je to naše pouzdro? Bylo přímo tady. Kam zmizelo? To já nevím, Bosku. Raději to řekneme panu Lopatkovi. To snad ne. Taková pohroma. Nemohlo to zmizet. Azore, jak ses dostal z toho vodítka? A co to děláš s mojí holinkou? To je holinka, co jsem dal do časového pouzdra. Ty víš, kde je to pouzdro na věci ze současnosti? Chce, abychom šli za ním. Tak jo, Azore, hledej to pouzdro. Je na čase tě zakopat, ty můj poklade. Ne, Azore, běž pryč. Hugo, co to tam máš? Moji bednu s pokladem, pane Okurko. Ale Hugo, to není žádná bedna s pokladem. To je pouzdro na věci ze současnosti. Jenže já to našel, bylo v tom jen harampádí. To harampádí byly speciální věci, které tam lidé darovali. Hugo, nemůžeš si prostě jen tak vzít věc, která ti vůbec nepatří. Omlouvám se, pane Okurko, promiňte, pane Lopatko. A máš velké štěstí, že tě Azor, náš detektiv, našel dřív, než si to zakopal. Díky, Azore. Dámy a pánové, pan starosta se velice omlouvá, ale byl zdržen něčím naprosto neodkladným, takže požádal mě, abych za něj pronesl pár slov. Chtěl poděkovat všem, kteří se podíleli na práci s tímto pouzdrem na věci ze současnosti. Zvláště pak panu Lopatkovi, jehož to byl nápad. Výborně, ať je pan Lopatko. Děkuji vám, pane moudrý. A bez dalších okolků bych rád požádal Božka a jeho tým, aby to pouzdro zakopali. Pojď, Lůďo, ulož to na dno. Dobře, Božku. Výborně. Tak, a nebude to otevřeno dřív, než za stovky let. Hurá! Sláva, sláva! To je v pořádku, Azore. Tentokrát to zakopané být může. Chtěl bych vás všechny požádat o pozornost, prosím. Rád bych teď udělal speciální cenu. Je jen pro Azora. Za to, že byl skvělým detektivem a našel naše ztracené pouzdro. Sláva, ať žije Azor! Hurá! Ať žije Azor! Ať žije Azor!
Na pořadu spolupracovali David Prachař, Marcela Kyselová, Tomáš Racek, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Otmar Francouzský, Marek Valenta, Barbora Šepková, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2003.